Zlín je mým rodným a oblíbeným městem, které je plné zeleně, krásné architektury a s duchem Tomáše Bati zakladatele. Jmenuji se Dalibor Stříbný a pracuji v této oblasti od roku 2016 jako váš privátní realitní poradce. Práce privátního realitního poradce mě baví. Poznávám nové lidi, objevuji nová místa a jsem pánem svého času. Mé podnikání stavím na důvěře, přátelství a celoživotních vztazích. Nepracuji podle žádné šablony. Vše přizpůsobuji klientům na míru, dle jejich potřeb a přání. Také poradím svým klientům v různých životních situacích, ať už se jedná o drobné rady nebo zásadní rozhodnutí. Při své práci používám znalosti trhu, zkušenosti z oboru, výbornou znalost Zlína a jeho okolí. Používám moderní nástroje pro prodej nemovitostí mých klientů a využívám široké znalosti z ostatních oborů. Vyslechnu si vaše potřeby, záměry a vaše přání a společně zvolíme tu správnou strategii. Těším se na setkání s vámi.